Om namo bhagavate vasudevaya. Om namo bhagavate vasudevaya. Om namo bhagavate vasudevaya. Om namo bhagavate vasudevaya. Čteme ze Šrimad Bhagavad Gita kapitoly 9. nejdůvěrnější poznání sloka 1. Šrí Bhagavan uváča, idam tu te guhyatamam pravakšyam janasu yave jnánam vijnána sahitam yajjnátvá mokše se šubhát. Nejvyšší pán osobnost božství pravil, můj milý Arjuno, jelikož mi nikdy nezávidíš, vyjevím ti toto nejdůvěrnější poznání a jeho realizaci, jakmile ho poznáš, budeš zbaven strastí hmotné existence. Význam. S tím, jak oddaný stále více naslouchá o nejvyšším pánu, se dostavuje osvícení. Toto naslouchání doporučuje Šrimad Bhagavatam. Poselství nejvyšší osobnosti božství jsou velmi působivá a jejich sílu lze pocítit, jsou-li náměty o nejvyšším pánu probírány mezi oddanými. Ve společnosti spekulantů nebo akademických učenců toho není možné docílit, neboť se jedná o realizované poznání. Oddaní neustále slouží nejvyššímu. Pán zná smýšlení a upřímnost živé bytosti, která rozvíjí vědomí Kršny a obdaří inteligencí, aby pochopila vědu o Kršnovi ve společnosti oddaných. Rozhovory o Kršnovi jsou velmi působivé a šťastlivec, který je v takové společnosti a vyvíjí snahu osvojit si toto poznání, bude jistě kráčet k duchovní realizaci. Pán chce povzbudit Arjunu k dosažení postupně vyšších a vyšších úrovní v nesmírně účinné službě jemu. V 9. kapitole proto Kršna popisuje ještě důvěrnější témata, než jaká doposud vyjevil. Úplný začátek Bhagavad Gita, 1. kapitole, je víceméně úvodem k celé knize. 2. a 3. kapitola pak líčí důvěrné duchovní poznání. Náměty 7. a 8. kapitoly se zvláště vztahují k oddané službě, a jelikož přinášejí osvícení na úrovni vědomí Kršny, jsou důvěrnější. Téma popsané v 9. kapitole se však týká čisté oddanosti a proto je nejdůvěrnější. Ten, kdo pronikl do nejdůvěrnějšího poznání o Kršnovi, je přirozeně transcendentální, i když je v hmotném světě nezakouší žádné hmotné bolesti. Bhakti Rasamrita Sindhu stojí, že toho, kdo má upřímnou touhu s láskou sloužit nejvyššímu pánu, je třeba považovat za osvobozeného, třeba že se nachází v podmíněném stavu hmotné existence. To, že každý, kdo takto jedná, je osvobozenou osobou, se dočteme rovněž v 10. kapitole Bhagavad Gita. Tento verš má zvláštní význam. Slova idam jnánam, toto poznání, poukazují na čistou oddanou službu, která zahrnuje 9 různých činností. Naslouchání, zpívání, vzpomínání, sloužení, uctívání, pronášení modliteb, plnění pokynů, pěstování přátelství a odevzdání všeho. Jejich neustálé provádění umožňuje dosáhnout úrovně duchovního vědomí, vědomí Kršny. Jakmile je srdce takto zbaveno hmotného znečištění, je možné porozumět vědě o Kršnovi. Chápat, že živá bytost není hmotná, je nedostačující. Může to být počátkem duchovního vnímání, ale je třeba poznat rozdíl mezi činnostmi těla a duchovními činnostmi živé bytosti, která chápe, že není tělem. V 7. kapitole jsme již hovořili o vznešené moci nejvyššího pána, jeho různých energiích, nižší a vyšší přirozenosti a celém tomto hmotném projevu. Nyní v 9. kapitole bude vylíčena pánova sláva. V tomto verši je také významné sanskrtské slovo anasujavé. Autoři komentářů, i když jsou vysoce vzdělaní, běžně chovají vůči Kršnovi, nejvyšší osobnosti božství, závist. I ti největší učenci vykládají Bhagavad Gita zkresleně. Jelikož Kršnovi závidí, jsou jejich komentáře bezcenné. Autorizované jsou naproti tomu komentáře pánových oddaných. Nikdo nemůže vysvětlit Bhagavad Gita nebo předat dokonalé poznání o Kršnovi, když je závistivý a nesnášenlivý. Každý, kdo kritizuje povahu Kršny, aniž by ho doopravdy znal, je hlupák. Na komentáře takových lidí si je třeba vždy dát velký pozor a stranit se jich. Tomu, kdo ví, že Kršna je nejvyšší osobnost božství, čistá a transcendentální osobnost, přinesou tyto kapitoly velký užitek.
Shri Bhagavan uvacha idam tu te guhyatamam pravakshyam yanasuyave jnanam vijnana sahitam yajnatva mokshase shubhat. Nejvyšší pán osobnost božství pravil. Můj milý Arjuno, jelikož mi nikdy nezávidíš, vyjevím ti toto nejdůvěrnější poznání a jeho realizaci. Jakmile je poznáš, budeš zbaven strastí hmotné existence. Čakšurun míli tam jena, tasmaj Shri Gurave Namaha. Mohl bych nějaký časoměr k dispozici? Jai? Takže tady Krishna začíná rozebírat Bhagavad Gita, která je sama o sobě velice důvěrnou knihou. Poznání ze všeho nejdůvěrnější. Poznání má své úrovně. V základu existuje hmotné poznání a duchovní poznání. Hmotné poznání je v kategorii avidya, neboli nevědomosti. Někdy je nazýváno aparavidya, neboli nižší poznání. Poznání, které se zabývá hmotou, hmotnou existencí. Poznání o těle, o přírodě, o vesmíru, o zdraví, o morálce, o vedení státu, o politice. To jsou všechno různé hmotné znalosti, o kterých védy taky pojednávají. A dávají nám toto poznání v pravém světle. Takže to je aparavidya. Pak existuje tedy avidya, neboli nevědomost, a to je poznání, které vypadá jako poznání, které se třeba učíme často ve školách, ale pak často se učíme věci, které ve skutečnosti s poznáním nemají nic společného, nejsou postaveny na správném základě. Můžeme se v některých věcech, se samozřejmě věci trefují do toho, jak se věci mají. V mnoha věcech se mýlí a postupně zjišťují, že se vlastně zmýlili a že dneska už se to učí ve školách jinak, než jsme se to učili my za svého dětství. Ale i když se trefí do té dané věci, jak funguje, tak je to postaveno na špatném základě, to znamená, nebere se v potaz duchovní energie, která je nad hmotou a potom vlastně veškeré hmotné poznání nemá skutečný užitek pro živou bytost, ale naopak osobu více a více zaplétá do hmotného světa, protože když člověk nezná poznání o duši, tak si myslí, že poznání o hmotě je všechno a potom vlastně dá veškerou energii hmotnému životu a zajišťování si hmotného štěstí, jak jsme dneska diskutovali ráno na přednášce se Srimad Bhagavatamu. Že lidé přirozeně tíhnou k činnostem, které jim přináší štěstí, ale jakož neznají duchovní úroveň, ne emotivní úroveň nebo úroveň emocí, to je pořád ještě hmotná úroveň, úroveň psychiky, ale skutečně duchovní úroveň neboli úroveň duše, tak do té doby budou pořád vlastně vkládat energie do něčeho, co nejsou oni sami, a to jim způsobí nakonec zklamání. Protože tyto věci za prvé nejsou plně pod naší kontrolou a za druhé o ně vždycky přijdeme. Nejpozději v okamžiku smrti. Ale duchovní poznání nebo hmotné poznání, které přichází zvéd, nám dává možnost pochopit, jak funguje hmota, ale z úrovně duše. A jak využít tohoto poznání k tomu, aby jsme dosáhli osvobození, osvícení. Když například budeme aplikovat poznání o zdraví, jak jsme taky ráno zmiňovali, o délce života, Ayurharati Vaipumsam, která je neustále zkracována každým východem a západem slunce. Východ slunce je pěkná scenérie, západ slunce taky, ale značí to další den, je pryč. A přiblížili jsme se kousek ke smrti. Takže tady máme vědu, která učí, jak ten život prodloužit nebo udržet kvalitní. A s tím skutečným prodloužením je, že my vlastně využijeme tohoto poznání, které například v tomto sektoru máme, k tomu, abychom mohli lépe praktikovat duchovní život. Protože, jak se říká, ve zdravém těle zdravý duch, a když je člověk aspoň trošku zdravý, tak se mu lépe soustředí na zpívání svatého jména, že lépe se mu vykonávají činnosti pro potěšení Kršny a tak dále. Takže člověk může to poznání použít, ale využije ho k tomu, aby se osvobodil od hmoty, aby se poznesl nad tu hmotu. To stejné může být v čemkoliv, že můžeme se naučit řídit auto a to auto můžeme řídit kvůli tomu, aby jsme jeli na dovolenou, že do Itálie, a tam se pekli na tom slunci a pak vlezli do toho moře, pak se zase chvilku pekli, vzpomínali na ty problémy, pohádali se s manželem nebo s přítelem nebo s přítelkyní, dostali nějakou nemoc, že jo, když je toho trošku horší. A když ne,
tak minimálně se dočkali toho posledního dne, té krásné dovolené, kterou jsme si užili. A zase se vracíme zpátky do té práce, do které se většiny lidí nechce. Ale nebo můžeme toho řízení využít k tomu, aby jsme naložili knihy o Kršnovi, převezli je na další místo, předali je dalším lidem a můžeme to využít k tomu, abychom vlastně dosáhli tohoto osvobození. Takže védy nám dávají poznání, které má různé kategorie. A teďka tady Kršna jsme vlastně otevřeli knihu na kapitole, která pojednává o tom úplně nejvznešenějším poznání. Úplně ze všech těchto úrovní, takže na touto úrovni hmotného poznání duchovní poznání, které nám přichází, dává nám informace o tom, že kromě těla tady ještě existuje duše, která je nad hrubým i subtilním tělem. Že oddaní vědí, že tělo, hmotné tělo se skládá ze dvou základních částí. A to je fyzické tělo, které se skládá z prvku jako země, oheň, voda, vzduch, éter. A pak je tady subtilní tělo, které se někdy lidé nazývají aurou. A to je subtilní tělo, ty energie, které můžeme vnímat, které se skládá z mysli, inteligence a falešného ega. To jsou dvě těla. A dokonce i pořád poznání o tom subtilním těle, které automaticky zahrnuje poznání o reinkarnaci, tak je ještě pořád považováno za hmotné. Protože vlastně to subtilní tělo, když umře toto hrubohmotné tělo, tak toto subtilní tělo přechází do dalšího z hrubohmotného těla, aby dál prožívalo své touhy, své emoce naplňovalo a dál prožívalo svoji existenci. Takže není zničeno v okamžiku smrti toto subtilní tělo. Pořád je hmotné, protože není stále, mění se. Stejně jako se mění charakter, povaha člověka během jeho života, se může uspůsobit, můžou se uspůsobovat jeho touhy, tak vlastně to je známka dočasnosti i tohoto subtilního těla. V Bhagavad Gita je popsáno, že materiální tělo... jak je to? Z dětství do mládí a stáří... Dehnosmi nadchádehe kaumáram jauvanam čará. Tadchádehe antara prátir hirastatra namuhyati. Takže toto vtělená duše dehnosmi nadchádehe kaumáram jauvanam čará. Takže přichází toto tělo, se mění. Že nejdříve je malé tělo, tady máme děti, že je neposedné, dělají rošťárny, dělají hluk, pak je to slyšet na nahrávce, oddaní, kteří poslouchají nahrávku, jak se zlobí, to tam nemůžou ty děti uklidnit na té gokule. Kdo to má poslouchat, že? Křičí, někdy se to nedá samozřejmě. A takže to jsou děti a mají nějaké tělo. Pak jsou tady dospělí, ty už mají jiná těla a pak starců tady nemáme moc. Já už jsem, no ještě ne úplně. A, takže pak jsou tady staří lidé, že a tam se to tělo ještě pozmění o kousek dál. A je to jiné tělo. To tělo se úplně změnilo. Už to není to stejné tělo. Nemá vlastně žádný prvek v tom těle, není totožný s tím, který mělo to tělo v dětství. Je popsáno, že každých 7 let se vymění všechny buňky v těle, jsou nahrazeny. Že? Tělo má vlastně tuto schopnost se neustále obnovovat. Takže za 7 let už jsme vlastně někdo úplně jiný. Už máme úplně jiné složení. Už jsou tam jiné buňky, jiné... Já bych řekl, všechno je nahrazeno, všechno je obnoveno. Ale ta povaha, ta duše uvnitř je pořád stejná. Takže vlastně to, že nejsme toto tělo, je tímto způsobem dokázáno, protože to tělo se mění, ale my jako osobnost, já jsem pořád já. A naše matka nám taky řekne, no to jsi pořád ty, sice vypadáš jinak, ale to jsi pořád ty, to jsi ty, můj Pepík. A nebudeš beze mě nic dělat takhle samostatně. Ne, že to koupíš zase a proděláš na tom. Vždycky se musíš zeptat. Že maminky si vždycky myslí a tatínkové, že i když těm dětem už 40-50, tak musí ještě pořád kontrolovat jejich rozhodnutí a dávají na sebe pozor, že? Na cestách a opatrně řídit a tak. Což jako v pořádku, to nikdy není dost připomínání. Ale ta věc je, že to tělo se změní, ale duše uvnitř zůstává pořád stejná. A stejně tak to subtilní tělo se mění. Proto je taky dočasné. Mění se ty hodnoty, ty touhy, ta povaha člověka, všechny tyto věci se mění, ale ta osobnost, to pojetí já, tak jsem to pořád já. I když už teďka, dřív mě třeba, já když jsem byl malý, tak mě nechutnaly broskve a nechutnaly mě meruňky a nechutnaly mě hrušky a krupičná kaše, to bylo úplně nejhorší. A teďka mě to nevadí, že? A to neznamená, že jsem někdo jiný, nejsem. Jsem pořád ta stejná osobnost, že jo? Jenom mám změněné hodnoty. Nějakým způsobem se mění člověku charakter. Někdo je
Samozřejmě určitý charakter si neseme celý život, ale i na tom se dá pracovat. O tom je vlastně celé to vzdělávání ve vědecké kultuře. Takže poznání o tady těchto věcech je ještě vyšší. Poznání o subtilním těle, o tom, jak přechází do dalšího těla v okamžiku smrti, že v okamžiku smrti náš život nekončí. Na čem to vlastně závisí, že dostaneme další tělo? Respektive na čem závisí, jaké tělo dostaneme? Jestli to bude lepší tělo, horší tělo, bude to lidské tělo nebo zvířecí tělo? Někdy lidé v takovém tom moderním duchovním pojetí se učí od svých, od lidí, kteří je vedou nějak duchovně, tak se učí, že si to vybrali, to zrození v tomto světě. Že si to vybíráme sami. Do nějaké míry je to pravda, ale velice omezeně. My si můžeme vybrat, ale stejně tak, jako když si jdeme vybrat auto, které si koupíme, tak si to můžeme vybrat, ale zároveň si vybíráme každý v určité kategorii. Někdo si vybírá v kategorii, že jo, prostě 300 tisíc, 400 tisíc, někdo 40 tisíc, 50 tisíc. A má výběr, může jít do bazaru a má tam spoustu aut za 30, 40, 50 tisíc, které si může vybrat. A i když bude chtít si vybrat aut, jiný vůz, že je zbrusu nový, nějaký pěkně vybavený sportovní vůz, tak nemůže. I když si to může vybrat, tak nemůže, protože na to nemá ten kredit. Stejně tak je to s tím tělem. My si můžeme vybrat to tělo, chtěli bychom mít tělo krále nebo mocného bojovníka nebo krásné ženy, no ale ten kredit karmický na to nemáme. To si můžeme sice přát, tak dostaneme tělo velice silného, já nevím, dikobraza nebo velice krásná žába se narodíme, třeba výjimečně krásné. Nebo nebudeme ropucha, ale budeme skokan třeba, nebo rosnička, že? Tak na to máme ještě na to máme ten kredit. Takže tomu se říká karma, ta nás v tom omezuje v tom našem výběru. Takže my si vybrat můžeme, ale jsme omezeni těmi skutky, které jsme v životě vykonali. A když jsme vykonali hodně špatných skutků, tak si můžeme trošičku vybírat, trošku se přihlídek k našim touhám, jaké bychom měli, jo, že bychom chtěli třeba vládnout, tak se můžeme narodit jako šváb na hradě pražském třeba. A tam můžeme jakoby se užívat s panem naším Zemanem, že jo, jeho královského křesla. Nevím, jestli v něm má šváby, nevím, jak mu tam uklízí. Pravděpodobně se snaží asi, že? Ale je to starý barák, takže se dá očekávat, že tam nějaký hmyz asi bude. Minimálně ve škvírách v podlaze, že něco tam určitě najdeme. Takže to je vyšší poznání. A Kršna tady jde ještě daleko dál. Toto poznání zhrnul ve druhé kapitole, v základu. Jak duše neumírá, jak tělo musí zemřít a duše přechází dál a na základě čeho to funguje, jak naše činnosti ovlivňují naši budoucnost v dalším životě. A proto vlastně celá kultura v Indii je hodně nastavená nejenom plánovat pro tento život, ale hodně lidé plánují i pro další život. Ale to ještě z nich nedělá duchovní lidi. Že člověk plánuje na další život, to ještě neznamená, že je člověk duchovní. Protože ti lidé mají toto poznání a vědí, že když budou v tomto životě podstupovat určitou askezi a dělat určité dobročinnosti, dobré skutky, pomáhat druhým, kopat studny a dělat různé oběti a meditaci, tak se mohou dostat daleko lepší tělo, než mají teď. A dokonce se můžou dostat na planety, kde je život daleko příjemnější než tady. Ale to je pořád hmotná touha, to pořád ještě není duchovní úroveň. Takže pojetí reinkarnace ještě vůbec není duchovní. To je ještě pořád v rámci hmoty, v rámci hmotného světa. Potom jdeme dál k poznání duše. To znamená, tady už přicházíme k poznání o osvobození. To je ještě výše. Takže tady už musíme pochopit, že tady jde duše, která je ještě nad tím subtilním tělem, nad tou aurou, která je vlastně jenom používá, která jenom využívá jako nástroje. A když toto poznáme a realizujeme prostřednictvím procesu meditace, tak můžeme dosáhnout úrovně nad veškerou hmotou, tou subtilní i tou hrubou, a dosáhnout úrovně Brahma Bhuta, která je prasannátma, neboli přináší velké spokojení, velkou blaženost. A takovou blaženost, že cokoliv hmotné, jakýkoliv hmotný požitek, tak nám připadá bezvýznamný, úplně zanedbatelný. Osoba se stává átma ráma, spokojený sám v sobě. Jenom na základě toho, že poznal, že se liší od hmoty, a že je transcendentální duše. Takže potom cokoliv, co... Jo, jako když někdy lidé přijdou a ptají se oddaných z hnutí Hare Krishna, tak jak vlastně žijeme? Že když potkáme lidi na ulici, tak se nás někdy ptají, jak vlastně žijete? Jak vypadá život mnicha? Tak mi řekne, dostáváme ve 4, pak studená sprcha, že?
pak duchovní program, 3-4 hodiny, zpíváme mantry a tak dále, opivujeme kršnu, máme přednášku, pak máme snídani, nejíme maso, nepijeme alkohol, nechodíme do hospody, nechodíme do kina, nechodíme za holkama, nestřídáme holky, nemáme holku. A ti, kteří nežijou jako mniši, tak mají tu manželku, že jo, jednu, a děti, ale taky jsou omezeni v těchto věcech a nepijeme pivo a nejíme kuřata, a nejíme vajíčka, a nejíme čokoládu a nepijeme kafe a nejíme černý čaj a nechodíme na diskotéky a nekoukáme se na televizi. Internet bychom měli používat trošku míň. Kdo může, že to není úplně. Ale taky oddaný v principu se snaží trávit minimum času, že jenom k tomu, co potřebuje. A vyřešit v dnešní době, že zaplatit účty nebo koupit jízdenku nebo zjistit nějaké informace. A tak, podívat se na přednášku. To jsou možnosti, kterým se to dá využít. A takhle lidi se koukají a říkají, no to není, to je strašný život. To je úplně strašný život. Všechno, co mě baví, všechno, co mám rád, tak vydělat nemůžete. Jako tenkrát za Bhaktisiddhanty Sarasvatýho, že ten jeden jeho žák kázal v Anglii na začátku minulého století. A jeden z těch lordů se zeptal, jestli by, mohl byste ze mě udělat bráhmanu? On říká, není problém, stačí jenom žádné maso, ryby, vejce, žádný alkohol a omamné látky, žádná nedovolená sexualita a žádný hazard. Simply impossible. Prostě není možné, nemožné. A okamžitě to vzdál, ani se nepokoušel se snažit. Prostě ta představa, když to je vlastně všechno, na čem se ten náš život zakládá, takže se to může zdát velice odříkavé a velice strastiplné takový život, že? Žít v takové sektě, kde člověk nesmí pivo a nesmí jíst ani vajíčka, ani čokoládu a nepít kafe a nechodit na diskotéku a nejít do kina a bavit se s kamarádama aspoň někam, že? Dokonce ani tak jako, co to je za život. Ale pro oddaného Kršny tak to není vůbec odříkání, protože právě nachází to uspokojení na té duchovní rovině z toho zpívání Hare Kršna, z jídla, které je vegetariánské, ale opravdu není ochuzeno o žádnou lahodnou chuť. Je ochuzeno o určité chutě, ale ne o ty lahodné. Takže většinou se nestává, že by někdo se stal Hare Kršna a teďka šel, že jo, podle, kolem toho okýnka s párkem v rohlíku a tak se jako pokukoval, takhle ta slina mu ukápla. Ach, to už nemůžu. To byly tenkrát časy, když jsem ještě mohl párek. To není úplně jako něco, co by nám chybělo v životě. Že? Že nemůžeme si dát párek, nebo že si nemůžeme dát kafe, nebo... Jo, tak dobře, možná někdo může mít problém, když přišel k vědomí Kršny a byl navyklý žít i pít trošku víc těch škopků, že? Tak ještě chvilku to může potrvat, že vidí ten škopek a řekne si, tyjo, ale ne, už bych neměl. Jo? Vzpomene se na ty rána, že jo? Která potom následovala na ty peníze, které to stálo, těch je hodně v tom utopených. Kromě toho žaludku se v tom topí taky hodně peněz. Takže když člověk pokročí na tuto úroveň, tak nejenom tento hrubý požitek samozřejmě je pro něj bezvýznamný, ale je ten subtilní. To prostě jakýkoliv požitek tohoto světa je pro něj nepodstatný, protože má něco daleko vyššího. A potom je tady další poznání, které pojednává o nejvyšším pánu, o zdroji tohoto vesmíru, o našem původním zdroji, o našem vztahu s ním. A tak dále. Takhle to poznání graduje a graduje a graduje. A tady se Kršna přichází Arjunovi vysvětlit ještě důvěrnější poznání, to nejdůvěrnější. A to je o té lásce, která existuje mezi Kršnou a živou bytostí. A v této kapitole a následující Kršna vyjeví velice důvěrné poznání o tom, jak Bůh není jenom starý pán, teda on není vůbec, on je starý, ale nevypadá staře. Kršna je nejstarší, je ádi, je původní. Že? Je puránaha. Je velice starý, neskutečně starý. Ale přitom vypadá pořád jako 16-letý chlapec, jako mladík. Vůbec na něm není poznat žádná, že někdy je ten koncept toho Boha, jak je to ten stařec, který tam sedí zamyšlený. Má ten dlouhý vous, který muž sahá, pokud se neoholil hodně daleko, že ale si se neholí Bůh, že jo, ty asi nemají holící strojky. Takže sedí tam a dumá, jak to tady vytvořil, že jo, ten svět a co udělá s tím obyvatelstvem, koho pošle do toho pekla, hořet na věky a koho přijme zpátky do nebes.
Takže to je někdy takový koncept, jo, Boha, který lidé někdy mají v sobě, ale Bůh není stářím ovlivněn. Takže Bůh je, takže tady dává poznání o sobě a o svém vztahu k živým bytostem a o tom, jak láskyplný vztah mezi nimi může panovat. Že to není jenom ten vládce, který tam stojí a střílí ty blesky a dívá se na to, kde kdo udělá jaký hřích, ale je to milující otec, který je připraven kdykoliv pomoct a natáhnout pomocnou ruku. A nikdy nikoho nenechá hořet v pekle na věky. Možná na chvíli, když je to potřeba, ale určitě ne na věky. To nikdy neudělá. Někdy je trest potřeba. Když uděláme špatnou věc, zabijeme třeba mnoho lidí, je potřeba karmicky být potrestán, ale vždycky dostane živá bytost další šanci. A tady v této kapitole se dozvídáme některé velice důvěrné věci, takže pro ty, které to zajímá, jaké důvěrné věci tam jsou, tak si mohou tu knihu přečíst. A kdo už ji četli, tak si přečíst po druhé, a kdo ji četli dvakrát, tak po třetí, a kdo ji četli třikrát, tak po čtvrté, a kdo ji četl stokrát, tak po 101. Protože pořád se dozví něco více důvěrného, něco více do svého života, něco, co ho nadchne, protože to je kniha neomezených informací. Takže Kršna se tady chystá vysvětlit toto poznání a jeho realizaci. Gňána a vigyána. To jsou velice důležité termíny. Poznání je, že si vyslechneme informaci a máme informaci. To je gňána. A pak je tady vigyána, že to máme zrealizováno, že opravdu to víme. Když nám někdo řekne, existuje, nevím, Oman, jo? Je to stát, tamhle někde o kousek od Saudské Arábie a tak dále, tak můžeme tu informaci získat, ale je to pro nás jenom teoretická informace. A když tam pojedeme, přiletíme tam, vystoupíme z letadla, uvidíme, je to muslimská země, lidi jsou tady příjemní, hodní na nás, Oman je docela dobrý, mají tady krásnou přírodu a tak dále. Jo, a tak máme už s tím realizaci, je to zkušenost. Nebo když někdo slyší o tom, jaké to je mít děti. Nebo horší příklad, jaké to je mít manželku třeba. Jo, nebo manžela. Tak si o tom slyší, vidí, že? A je to pořád jenom na úrovni teorie, ale pak když má toho manžela nebo tu manželku, tak to realizuje. A opravdu je dá to zabrat teda. Jo? Je to fakt náročný. Ale realizuje to jenom na vlastní kůži. Najednou vidí, jaký to je. Nebo někdo, že říká se, sytý hladovému nevěří. Může mít poznání o tom, že máš hlad, no dobře, máš hlad, no, tak pokračujeme dál, tady s prací není čas. Ale potom, když ten hlad dostane sám, tak zjistí, já se musím najíst. Jo, takže to je rozdíl mezi poznáním a realizovaným poznáním. Stejně je to o poznání o duši a o Bohu. My můžeme slyšet, že tady je Bůh, anebo opravdu vědět, že tady je Bůh. Mít tu realizaci, to znamená dostat se na takovou úroveň, že jsme v kontaktu s Bohem. My můžeme slyšet o tom, že nejsme toto tělo, ale potom můžeme se dostat na úroveň, že opravdu vnímáme, že nejsme toto tělo. Opravdu to používáme jenom jako stroj. To je úroveň realizace. My můžeme slyšet o tom, že ten smyslový požitek přicházející na úrovni hmoty nepřináší žádné štěstí, ale přesto je to pro nás často jenom teorie, že tento duchovní radost je ještě daleko vyšší. To je pro nás informace. A pak je tady proces, který nám umožní to zažít a potom už to není jenom informace, už je to zažité poznání. A na úrovni teoretické informace nás může někdo zvyklat. My máme teoretické poznání o tom, že duchovní život je daleko blaženější než ten hmotný život a proto se nesmíme věnovat hmotnému životu. A dokud je to jenom teorie, tak přijde první zmrzlina nebo něco, co nás zaujme, že jo? Nebo první nějaká kráska nebo něco. A okamžitě to poznání nemá tu reálnou sílu. Ale jakmile máme tu zkušenost a zažili jsme tu úroveň, tak potom tyto věci přijdou a nemají vůbec žádný efekt, žádný vliv. Nebude nás to žádným způsobem ovlivňovat. Takže tady proto Kršna Bhagavad Gita sděluje poznání, které je jak informací, kterou potřebujeme na začátku, definitivně na začátku potřebujeme informace, k tomu, abychom dokázali aplikovat proces, který nám přinese tu realizaci. A pak se oddaný, nebo ten transcendentalista, nebo člověk, usilující o poznání absolutní pravdy, ustálí a upevní v té své snaze a bude dále, čím dál více bude pevnější a čím dál víc povznesen nad ty tělesné záležitosti. Takže to je jeden z aspektů této důvěrnosti, že to není jenom informace o tom, ale zároveň i praktická aplikace, jak už v tomto životě dosáhnout takových úrovní, že jsme povzneseni nad hmotné radosti a strasti. Protože život je, jak tady bylo popsáno, plný mnoha různých strastí a zároveň Kršna tady říká,
že ten, kdo pozná toto poznání, bude zbaven strastí hmotné existence. To je povaha tohoto světa, jsou strasti. Když jsme mladí, tak si to tolik nepřipouštíme, i když ono to mládí díky té vášni je taky dost strastiplné. Aspoň teda já jsem na tom kole boural docela často a z těch stromů popadal a různý, že jo, člověk vždycky přijde s těma modřinama a odřenej a zlomenej a tak dále, takže tam se to vybíjí hodně rychle, ta karma. Ale přesto si říkám, že třeba ten život je krásný a minimálně v tom stáří tak přijdou minimálně nějaké strasti, že? Ale většinou, pro většinu lidí v dnešní době, zvlášť tady této republice, je těch strastí dostatek, jo. Strasti z vlády a ze zákonu a ve škole, je to strast jedna velká od začátku do konce, že? To, aspoň v tom dnešním školství, málo kdo z nás vzpomíná na to, jak byl ve škole, jak to bylo krásně, jak by tam chtěl znovu chodit, že? Jak se mu tam líbí a těší se po prázdninách strašně moc. Někdo to má samozřejmě, někdo je výjimečná duše. Já jsem se do školy nikdy moc netěšil. Někdy. Ale vlastně ani moc ne. A, takže je tady mnoho strastí a toto tělo je tomu předurčeno. Hlavně jsme náchylní neustále k nějaké nemoci, že, které nás můžou neustále trápit. Vztahové strasti, ty jsou často velice bolestivé, často víc než ty fyzické, že, emotivní strasti. A tohle všechno můžeme překonat právě tímto poznáním. Proto to poznání je tak důležité. To nás nenaučí v žádné škole, v žádném vzdělávacím institutu. To nám tady dávají tradiční mudrci a svědci a Kršna, tady v tomto případě osobně, nám dává poznání, jak se z toho dostat ven, jak se na to povzníst a už do toho nemuset v dalším životě znovu vstupovat. Protože jeden je možný, že se tenhle život to nějak vykličkujeme a nějak to zvládneme, ale pak přijde další život. A další život. A další život. A další. A další. A další. A do nekonečna tady můžeme v tomto světě bojovat pořád, abychom nemuseli příliš trpět a přesto se tomu nevyhneme. Takže tady máme začátek toho, takovou inspiraci do toho přečíst si další vlastně verše z Bhagavad Gita, které nás povedou k tomu, jak dosáhnout tohoto poznání, které nám tady Kršna dává, které v kostce je poznání o tom, jak vykonávat službu Bohu, která nás pozvede nad hmotnou úroveň a dostat se do kontaktu s Bohem prostřednictvím zpívání Hare Krishna Maha Mantry, a tím pádem zažít štěstí, které přichází z úplně jiné roviny a které nám pomůže se srovnat s veškerými strastmi i radostmi tohoto materiálního světa, které nás potom nerozhodí. A tak naplnit účel a význam lidského života, protože to je velká vzácnost, že má člověk lidské tělo. Když se podíváme po světě, je tady daleko více těl a většina z nich nejsou lidská. Jsou tady různé rostliny a hmyz a vodní živočichové a savci a ptáci a ještěrky a tak dále. Takže to jsou různé životní druhy. A lidská životní forma je velice vzácná, velice výjimečná a měla by být využita právě k něčemu jinému, než k jezení, spaní, rozmnožování se a bránění se. To jsou činnosti, které vykonávají všechny životní druhy nějakým způsobem, podle svých kapacity. My jako lidé jsme to dovedli trošku do jiné dimenze. To znamená, že už se nepohybujeme po nohách, ale máme své vozy a nespíme na zemi, ale spíme na měkké posteli s tou zdravotní matrací, že jo, která se přesně vytvaruje podle naší páteře, aby nás vůbec nic nebolelo. A pak máme dobré židle, aby jsme mohli celý den sedět a neboleli nás záda na stáří, ono stejně začnou bolet, ale snažíme se, že udělat, aby člověk musel co nejméně dělat pro to, aby mohl mít co největší komfort, ale jde jenom o to, aby mohl spát, jíst, množit se a bránit se. Vesměs jde o tyto aktivity. To jsou aktivity, které dělají v základu zvířata. To, co odlišuje od člověka od zvířete, je právě, že tomu dodá ten duchovní rozměr. To znamená, že tyto aktivity nejsou smyslem jeho života, jsou jenom prostředkem, jak udržet tělo a duši pohromadě, ale ten samotný život využívají k tomu, aby poznali absolutní pravdu a dosáhli duchovní realizace. Jinak vlastně ten život prožijeme jako zvíře. Sofistikované zvíře, ale jako zvíře. Zvíře s kravatou nebo s motýlkem, zrovna co záleží, co komu víc sedí. Že? Nebo v minisukni, nebo v dlouhé sukni, nebo v čemkoliv jiným, že? S indiánským pérem na čelence. A to jsem chtěl mít já vždycky. Byl můj životní plán, že budu indián v Kanadě a budu tam mít tu čelenku. A byl můj klukovský plán. Takže můžeme takto využít život. A co jsem měl za plán, že tam budu střílet ty bizony, že jo? A postavím se to týpí a budu jíst toho bizona a budu tam žít v tom lese. A nějaké pojetí duchovna, že? Tam unikalo. Takže
To, co nás odlišuje právě od těch jiných životních forem, je ta možnost dotazovat se na absolutní pravdu a směřovat k realizaci té absolutní pravdy. A potom můžeme opravdu se nazývat lidmi a dosáhnout toho, co nám tato lidská životní forma umožňuje. Takže to je pár slov tady z Bhagavad Gita, Hare Krishna. Jestli k tomu nějaká otázka nebo něco? Mataji? Milost je, 16-20, jo? Božská démonská povaha. O synu Kuntý, znovu a znovu se tyto osoby rodí v démonských druzích a nikdy se ke mně nemohou přiblížit, postupně klesají do toho nejodpornějšího stavu bytí. Jo? Mm-hmm. Jak je to milost, Kršny? Kde je ta milost? Kde je ta milost? No? Milost je pro ty, kdo si zaslouží. Samozřejmě Kršna mluví tady tímto způsobem, že to je na věky, ale víme z dalších koho kontextu jiných textů, jakoby vět, že to není na věky, nikdy. Kršna nakonec dá tu šanci, ale když je někdo extrémně závistivý, tak aby ho ušetřil ve skutečnosti dělání dalších hříchů, který mu ještě přihorší, tak ho umístí do takové životní podoby, že tam moc škody napáchat nemůže. Jo, když seš nějaká jellyfish prostě na dně Tichého oceánu a tam se tak jako rosolovatě pohybuješ, tak tam moc škody člověk nenapáchá. Než to, když má osoba možnost být v lidský životní podobě s takovým charakterem nějakým velice temným, tak potom i sama sobě škodí, protože kromě toho, že ubližuje druhým, že třeba rozpoutá válku a zabíjí ostatní, nebo jo, je to vrah, nebo někdo takový, tak škodí i sobě, protože si zhoršuje svoji karmu a dělá strašně velký... Takže Kršna takto milostivě té osobě umožní si dál nezhoršovat karmu a zároveň umožní ostatním, aby nebyly touto osobou obklopovány. Takže jim dáte... A zároveň to říká taky z toho důvodu, aby to věděli, že je dobrý taky o tom přemýšlet a nějak se napravit. To by nás mělo motivovat. To by nemělo být, no tak já jsem ztracený, tak to potom budu navždy. Jo, to by mělo být, jakože nás to má motivovat, tak to musím se sebou něco udělat, jinak takhle dopadnu. Proto opravdu může být nadlouho. Z našeho úhlu pohledu navždy. Stejně jako ve Vedách jsou tvrzení, že když se dostaneme na nebeské planety, tak si věčně můžeme užívat nebeského ráje. Ale v rámci tohoto světa to užívání si nebeských planet není nikdy věčné, i když z našeho úhlu pohledu milion let je prakticky jako věčnost. Nebo několik milionů let. To si nedokážeme ani představit. To je prakticky věčnost. Stejně tak tady v tomto kontextu ta bytost dostane nějakou možnost. Minimálně nějaký oddaný Kršny, který je vždycky ještě milostivější než Kršna, je představitelem jeho největší milosti, tak dá té živé bytosti nějaký kontakt s duchovným a může zase znovu to zkusit. Zase to stane tu možnost. Takže takhle v krátkosti. Stando, máš nějaké? Sformulovat? No, jak jsi říkal, že vlastně tu realizaci získáváme tím, že zkouším ten proces. Takže třeba inteligence první třídy je, že to slyšíme a neskoušíme to, ale v kontextu s tímhle tím bylo, že zkoušíme ten proces a že funguje. Ale teďka potom, když vlastně ty realizace dál získáváme, jak to už, pouze tím čtením vlastně, když čteme, tak získáváme ty realizace. Ne, inteligence první třídy neznamená, že člověk má okamžitě plnou realizaci, tady jakoby v tom smyslu duchovní realizace, že je na té úrovni. On má jenom dobrou inteligenci, to znamená, že se zařídí podle toho a bude podle toho jednat. Ale to neznamená, že je na té úrovni. Tak když se někdo dozví, samozřejmě na hmotné úrovni je to trošku něco jiného, ale když se to týče vývoje osobnosti, jo, pokroku, nejenom, jak se dává příklad, když se zloděj dozví, že nemá krást, nebo člověk dozví, že nemá krást, tak inteligentnímu člověku to stačí slyšet. Méně inteligentnímu člověku musí vidět, jak je někdo za ten zločin potrestaný. Ještě méně inteligentnímu musí sám být potrestán a tomu nejhloupějšímu to nestačí, ani když je potrestán a pokračuje dál. Takže to je věc jako nějakého skutku, ale když se týká nějakého pokroku, nějakého vývoje osobnosti, tak my můžeme slyšet poznání o Kršnovi, ale my ho nemůžeme pochopit plnohodnotně celý, protože na to nám náš intelekt nestačí. Protože to je z duchovní úrovně, že jo? My jsme ještě znečištění hmotou, tam funguje trošku jinak ten princip. To znamená, když je to otázka toho vývoje duchovního, tak my můžeme inteligencí pochopit, ano,
toto je pro mě důležité. Já musím vykonávat oddanou službu Krišnovi, musím se věnovat duchovnímu životu, musím se zbavit hmotných připoutaností a začne podle toho dělat velice intenzivně praxi a tak postupně získá velice silné realizace a další hlubší poznání a takhle jde pořád kupředu. A ten, kdo je v tomto způsobem slabší, méně inteligentní, nebo mu to tam tolik nezapadá, nebo jeho touhy směřují ještě někam jinam, protože tam je otázka i tužeb, nejenom inteligence, tak prostě to neuplatní do důsledku ten proces, uplatňuje jenom trošku. A proto jeho pokrok bude daleko pomalejší, ale tu realizaci tam musí nabrat tou praxí. To není, že se dozvíme tady všechno, přečteme si jednu Bhagavad Gitu a když jsme dostatečně inteligentní, tak jsme realizovaní oddaní. Budeme realizovaní oddaní, když jsme dostatečně inteligentní i po přečtení jednou Bhagavad Gitu, když ji okamžitě uplatníme do praxe. Ta praxe je tam nezbytně nutná, tady v tomto případě. Není tam ještě vlastně jakoby k tomu všemu uplatnění vlastně důležitá ta osoba, která je vlastně jako oddaná Krišně, jak tam popisuje Šrila Prabhupáda v tom významu, že vlastně jakoby výklady nějaký špekulace. Tak samozřejmě potřebujeme mít to správné vedení a všechny ty další aspekty, které se s tím pojí, že musíme to dělat ve společnosti oddaných, musíme mít pravého duchovního učitele, který nás vede, ale zároveň ten náš vstup do toho je dost klíčový. Protože bez toho nebude fungovat ani společnost, ani duchovní učitel, nic. Náš vstup je klíčový, naše upřímnost. A tu Krišna sleduje, na tu se Krišna dívá, to tam bylo taky vysvětleno. Upřímnost toho daného. Takže v tomto smyslu je to trošku jiný příklad toho pokroku. Jo, my můžeme ty věci chápat, ale to neznamená, že je realizujeme. Jo, takže ta realizace je tam důležitá. To znamená, člověk, který pochopí teoreticky tu věc, když to ještě zhrnu, tak má prvotřídní inteligenci, ale zároveň dělá nějaké kroky k tomu, aby realizoval a bylo to teoretické poznání praktické. Že například, když třeba někdo chce zůstat brahmačáry nebo se stát sanjásím a odřít si rodinný život, tak ví o těch různých věcech, které v rodinném životě mu hrozí jako zapletení a může tu realizaci mít, jenom na základě studia, ale není to jenom studia teoretického, ale aplikování ty filozofie do života. A pak mu je toto poznání vyjeveno ze srdce a přichází mu ta realizace. To znamená, tam taky dojde k nějakému, jo, k nějakému procesu zažití si toho, ale přijde zevnitř. Když to ten člověk, který musí projít tím rodinným životem, tak tam přijde jakoby zvenku, že si to sám prožije a dostane potom realizaci, ano, je to tak, jak říká šástra. Ale někdo jiný tak může jenom tím, že to teoreticky pochopí a aplikuje šástru do života, tak mu to ze srdce, to poznání je vštípeno a on má plnou realizaci toho, jako ten člověk, který tím prošel na svou vlastní kůži. To je jenom jako... No.